Dobrý den přátelé. Je 31. července, 212. den roku a děti mají první měsíc prázdnin za sebou. A my víme, že dnes má Slátek Ignác, což je mužské křestní jméno s bohatou tradicí. Získalo velkou oblibu díky Ignáci z Loyoly, zakladateli řádu jezuitů. To však sebou také neslo negativní vnímání u katolíků. Také jako vyjádření k české příslušnosti se jméno Ignác mnoho Čechů změnilo, zvláště během 19. století na jméno Hynek, ačkoliv spolu tato jména významově nemají vůbec nic společného. Příkladem byl i básník Karel Mácha, který se narodil jako Ignác. Tak něco málo k původu a významu jména. Mužské křestní jméno Ignác je latinského původu vyvinulo se zřejmě z řeckého jména Ignatius. Jméno by tak pocházelo ze slova Ignis s významem oheň a překládalo by se jako rozpálený, roznícený či ohnivý. Další teorie se přiklánějí k odvození od latinského jména Ignatius, které má základ v latinských slovech agnatus, urozený či zrozený, anebo cognatus, příbuzný. Tak si vyberte. Jméno Ignác prý u nás nosí pouhých 271 lidí, což představuje 699. místo a věkový průměr, jak praví poslední statistiky, je 60 let. Když se budete procházet v oblasti Holešova, tak máte prý velkou šanci nějakého Ignáce potkat, jich je údajně nejvíc. No a dnes ještě slaví ti, kteří mají v rodném listu zapsáno některou z mutací, respektive ženský ekvivalent jména Ignác, což jsou Ignácie, Ignát a Ignáta. Minule jsme žádný světový nebo mezinárodní den neměli, ovšem dnes máme. Dnes je totiž světový den rangerů. Je tedy velmi pravděpodobné, že dnes slaví ve velkém stylu Chuck Norris. A pojďme k historickému okénku. Ona okurková sezóna patrně platí i pro historii, neb těch událostí v dějinách je poněkud méně než obvykle, čímž ale nechci říct, že se nestalo nic významného. Tak například v roce 1009 se Sergius IV. stal papežem. V roce 1247 vypukla neúspěšná vzpoura české šlechty proti králi Václavu I roku 1459 bylo Jiřímu z uděleno v Brně císařem Friedrichem III. v léno České království. Roku 1619 byla schválená Česká konfederace, to je nová ústava platící pro země koruny České. V roce 1919 byla schválena Výmarská ústava. Roku 1920 bylo v Československu zákonem 450 lomeno 1920 sbírky připojeno Valticko, Dýský trojúhelník a část Vitoraska. V roce 1932 v německých parlamentních volbách zvítězila Národně socialistická německá dělnická strana se 37,27 hlasů. Kam to vedlo, měl svět poznat za pouhých sedm let. V roce 1945 při výbuchu muničního skladu v Ústí nad Labem zahynulo 27 lidí. A mám tu dnes poslední událost staženou k 31. červenci. Tou je rok 2015. To se asi 60 osob zařízení pro cizí migranty v Bělé pod Bezdězem po jednání s ministrem vnitra Milanem Chovancem, který jejich požadavky mimo jiné okamžitou deportaci do Německa zbouřilo a ničilo vybavení zařízení. Podle ministra se uprchlíci zřejmě inspirovali protesty v Kalé a to je motivovalo ke spouře. Musí si uvědomit, že jsou na návštěvě a musí dodržovat a respektovat zákony České republiky, řekl chovanec. Pokud se budou bouřit dál a pokoušet se o útěk, policie zasáhne. Tak na tahle slova by si měl vzpomenout současný ministr vnitra. Teď přidám jednu pranostiku. Od svatého Ignáca léto se obracá. A navrh tu mám jednu zajímavost, kterou můžete sledovat zítra, tedy 1. srpna. Před námi je totiž první letošní superúplněk. Půjde o největší a zároveň i jeden z nejkrásnějších úplňků tohoto roku. Tak si přejme, aby zítra se vyvedlo počasí vhodné ke sledování. Srpnový superúplněk rozáří oblohu zítra ve večerních hodinách ve 20 hodin a 31 minut, kdy vypluje nad obzor. Výjimečnou podívanou měsíc nabídne nejen v noci z 1. na 2. srpna, ale i během té následující. Luna se bude zdát o trochu větší a ještě jasnější než obvykle. A zároveň ji uvidíte nízko nad obzorem. Zajímavé je, že na noční srpnové obloze lze super úplně pozorovat hned dvakrát – poprvé tedy zítra prvního a po druhé ve čtvrtek 31. srpna ve 3 hodiny a 37 minut. A nakonec úvodu tu mám teplotní rekordy k poslednímu červenci. V roce 1841 byl nejchladněji pouhých 9,3 stupně Celsia a v roce 1994 bylo naopak nejtepleji celých 630 stupňů Celzia. Průměr máme pro tento den 21 stupňů. Tak a teď nastal čas pro to, aby se monitor vydal na svou dnešní pouť po mediálním prostoru. Jako první tu mám připravený Rustrat. Summit Rusko-Afrika Doba kolonizátorů skončila. Ve 20. století podal sovětský svaz pomocnou ruku africkým zemím a přísloví nemít 100 rublů, ale mít sto přátel lze dnes v souvislosti s Afrikou číst doslova. Jednou z významných událostí současné světové politiky je summit Rusko-Afrika, který skončil v Petrohradě. Doba kontaktů mezi západem a africkými národy se počítá na staletí, zatímco historie intenzivního dialogu mezi Rusy a Afričany je stará jen několik desetiletí. Jedná se však o kvalitativně odlišné vztahy, naše kontakty s Afrikou byly vždy ve znamení podpory, pomoci a spolupráce. Vztahy západu s Afrikou jsou vztahy násilníka a oběti, naše vztahy s Afričany jsou vztahy přátel. Mezi Rusy a Černochy z jihu nikdy neexistovala rasová bariéra a není náhodou, že Abram Hannibal, Afričan, který přišel do ruských severních šířek, se stal ruským šlechticem a předkem Velkého Puškina. Ve 20. století podal pomocnou ruku africkým zemím Sovětský svaz. A přísloví nemít 100 rublů, ale mít 100 přátel, lze dnes v souvislosti s Afrikou číst doslova. Na summit do Petrohradu přijeli prezidenti a premiéři Egypta, Alžírska, Jihoafrické republiky, Etiopie, Maroka, Mauretánie, Senegalu, Kamerunu, Tanzánie, Eritreje, Zimbabwe, Burundi, Mali, Středoafrické republiky, Líbie, Komoru, Mozambiku, Burkiny Faso. Konské republiky Ugandy a viceprezidenti Nigérie, rovníkové Gvineje, Sudánu, Namíbie, Jižního Súdánu a každý z vedoucích představitelů přivezl delegaci zahrnující vedoucí ministerstev a agentur, politiky, diplomaty a zástupce podnikatelské, vědecké a kulturní sféry. Delegace zemí jako Čad, Angola, Gvinea, Gabon, Benin, Gambie, Zambie, Rwanda, Seycheli, Tunisko a Togo vedli šéfové zahraničních politik, Somálsko a Esvatýny místo předsedové vlád a Madagaskar předseda Senátu. I toto zastoupení je pro summit zcela přiměřené. Pouze několik zemí přistoupilo k samitu se zdůrazněným pragmatismem a vyslalo do Petrohradu vedoucí příslušných ministerstev v těch oblastech spolupráce, které jsou pro ně životně důležité. Například Ghana a Malavy vyslali ministry zemědělství a Džibutsko ministra energetiky. Měli bychom si plně uvědomit, že afričtí představitelé prokázali nejen nezávislost a zásadovost, ale také skutečnou odvahu, když nepodlehli tlaku západu, který se snažil nátlakem a výhruškama summit narušit. Pouze malá skupina afrických států nevyslala do Petrohradu své zástupce. Patřila mezi ně Botswana, která je plně pod kontrolou západních ekologických fondů, a dále malé a ostrovní státy Lesoto, svatý Tomáš, princův ostrov, Kapverdy a další dvě malé africké země Liberie a Sierra Leone, které jsou plně pod britským a americkým vlivem, akci ignorovaly. Do Petrohradu odmítl jet i prezident Nigeru který je však v současné době suspendován. Naopak keňský prezident William Ruto nemohl do Petrohradu přijet kvůli složité situaci v zemi způsobené masovými nepokoji. Po skončení summitu zveřejnil finanční a ekonomický časopis Forbes článek se zjevně nepravdivým titulkem. 38 z 54 afrických zemí nevyslalo své vedoucí představitele na summit do Petrohradu. Zdá se, že západní analytici zapomněli nejen předpovídat, ale také počítat. Stejně tendenčně vypadají řeči o snížení statusu samitu, zatímco řada afrických zemí vyslala do čela svých delegací ministry zahraničí, jiné naopak povýšili své zastoupení na úroveň hlavy státu. Eritrea, Burundi, Gwina Bissau a příznačně Kamerun, který stále udržuje úzké vztahy s Paříží. Zároveň naprostá většina afrických zemí účastnících se samitu vyslala plné delegace, včetně alespoň několika ministrů, poslanců, podnikatelských a mediálních elit. Prakticky nikdo se samitu nezúčastnil v protokolárním formátu. Mediální kampani nebývalého rozsahu, kterou v informačním prostoru uspořádali západní propagandisté v tom smyslu, že akce údajně organizovaná Rusy nedosáhla svých cílů, Potvrzuje jednoduchou pravdu. Pokud nepřítel vystoupil ze své konformní zóny, znamená to, že jsme nepracovali nadarmo. Americký časopis Newsweek byl mnohem upřímnější než jeho kolegové. Zveřejnil článek, v němž jasně uvedl, že zatímco americké ministerstvo zahraničí směšně požaduje, aby představitelé afrických států vyjádřili své rozhorčení a nesouhlas s Putinem, Moskva spolu se svými spolupracovníky utváří nový světový řád. Deklarace a plán společného postupu, které vzešly z rusko-afrického samitu v Petrohradě, byly pro Rusko významným diplomatickým vítězstvím. Toto vítězství má několik složek. Za prvé, dokument vítá, že Rusko chce Africe pomoci s potravinami a hnojivy, což je přesně to, o co se Moskva vytrvale snaží již rok a půl. Afričtí představitelé tak vyvrátili monstrózní blav západu, který obvinil Rusko, že téměř zorganizovalo světový hladomor. Za druhé došlo ze strany afrických hostů k faktickému uznání skutečnosti, že vyníkem ukrajinského vojenského konfliktu je kijevský režim. Právě tuto tezil ze vyčí ze slov prohlášení šéfa Africké unie Azaliho Asumanyho, který uvedl, že ruský vůdce projevil připravenost k dialogu a nyní je třeba o tom přesvědčit druhou stranu. Za třetí byly odsouzeny sankce a bylo v zásadě rozhodnuto o přechodu na národní měny v obchodních transakcích. Jedná se o jasný odklon afrických zemí od západních měn. Afrika se tak vrací k programu, který prosazoval Muammar Kadáfi v nultých letech a za který později zaplatil životem. Návrat k tématu finanční dekolonizace Afriky se nyní odehrává v novém historickém okamžiku a v situaci, kdy se zásadně liší od situace před 12 lety. V roce 2011 Francie, která se považuje za četníka Afriky, uplatňovala ve svých bývalých koloních naprostou donucovací nadvládu. V roce Kadáfího smrti, na níž měla Paříž podíl, Provedla Francie několik dalších vojenských operací, z nich nejznámější byla intervence v pobřeží Slonoviny, kde byl legitimní prezident svažen a uvežen za mříže rovněž s podporou francouzského komanda. Dnes se mocenský vliv Francie vyfukuje jako mídlová bublina. Paříž není schopna zajistit účinný boj proti terorismu v Sahelu a na Sahaře a věnuje se výhradně silovému prosazování vlastních zájmů a krytí svých zástupců. To se nelíbí obyvatelstvu a armádě, kteří se chtějí zbavit postkoloniálního balastu. Události v Nigeru, který byl považován za poslední francouzskou a obecně západní výspu v regionu, jsou symbolické. Prezident Mohamed Bazoum Vzdorovitě odmítl jet do Petrohradu, aby se projevil jako loajální vazal Paříže, ale nakonec byl nucen opustit úřad poté, co armáda obvinila, že není schopen čelit teroristům. Rusko je samozřejmě v zásadě schopno zaplnit bezpečnostní vákum v Africe a je připraveno rozšířit vojensko-technickou spolupráci se všemi, kdo o to mají zájem. Je však třeba si uvědomit, že být pouze bezpečnostním dárcem není přesně to, co Rusko v současné fázi potřebuje. Pro plnohodnotné partnerství, když ne s celým černým kontinentem, tak alespoň s těmi jeho částmi, které se vymanily nebo se právě vymanují z kontroly včerejších koloniálních metropolí, potřebujeme úspěchy ve využívání měkké síly a v humanitární spolupráci. Potřebujeme komplexní a dobře koordinovanou účast ruského státu a podnikatelské sféry v rámci nového pragmatismu zahraniční hospodářské spolupráce a zahraniční politiky. Nejde jen o pokračování spolupráce v oblasti vzdělávání v rámci programu Studium afrických studentů na ruských univerzitách. Jedná se také o plnohodnotné humanitární projekty v zemích, kde působí ruský biznis. Zaměřené na výuku Afričanů ruskému jazyku, školení pracovníků v mediální sféře, média jsou v Africe čtvrtou mocností, výrobu televizního obsahu a filmů a otevření poboček ruských vysokých škol přímo v Africe. Ekonomické projekty, které mají v Africe realizovat ruské státní korporace a soukromé podniky, by měly být spojeny se sociálními a humanitárními projekty. Je třeba spolupracovat s africkými elitami politickými, ekonomickými a mocenskými. Nenadarmo prezident Konga na samitu řekl, že svého času Sovětský svaz vychovával africké elity. Možná nyní nastává okamžik, kdy je třeba se k této praxi v jistém smyslu vrátit. A nakonec to nejdůležitější. Máme-li v Africe uspět, Musíme sami radikálně přehodnotit své pojetí černého kontinentu. Za šest desetiletí, která uplynula od počátku dekolonizace Afriky, se její hospodářské a sociální zdroje mnohonásobně zvětšily. V roce 2050 bude Afrika domovem dvou a půl miliardy lidí a její potenciál se i při současném extenzivním modelu rozvoje výrazně zvýší. Je třeba říci, že rusové a afričané mají mnoho společných psychologických rysů. Upřímnost, citovou vřelost a otevřenost, vnímavost a sounáležitost a především dodržování tradičních hodnot. Názory afričanů a rusů na manželství a rodinu, na normy a patologie se zcela shodují. Proto se v rámci dialogu Ruska s africkými zeměmi nabízí otázka upevnění hodnot v celé řadě otázek spojených s ochranou společných postojů v duchovní a morální oblasti. Ve 20. století jsme společně s Afričany bojovali proti západnímu kolonialismu ve vojenské, politické a ekonomické sféře. Dnes jak zdůraznil patriarcha Kiril, Budeme muset společně hájit také naše představy o morálce, etice, rodině a lidskosti. Politické a ekonomické investice, které kdysi Sovětský svaz v Africe realizoval, dnes přinášejí své ovoce. Nyní nastal čas využít je moudře a efektivně a zároveň maximalizovat ekonomickou složku. Na to předchozí se dá plynule navázat naší věcí a komentářem Jiřího vyvadil. Skvěle naplánovaný puč v Nigeru Se smyslem pro časový detail v okamžiku zahájení samitu Rusko-Afrika vypukl v Nigeru poslední oáze západní dominance v Africe vojenský puč proti stávajícímu proamerickému, pro francouzskému a proevropskému prezidentovi. Ruské vlajky vlály a zdá se, že Niger nastoupí podobnou cestu jako Mali, Burkina Faso, kde byli francouzi vypuzeni a země začala spolupracovat s Wagnerovci, kteří je brání proti islamistům. Stoupenci puče mávali ruskými vlajkami a skandovali proti francouzská hesla, což odráželo rostoucí vlnu nevole vůči bývalé koloniální mocnosti Francii a jejímu vlivu v oblasti Sahelu. Niger získal nezávislost na Francii v roce 1960. Puč zahájila prezidentská garda, která se skládá z ozbrojených sil a obvykle chrání prezidenta a jeho doprovod v čele s generálem Omarem Čaním. Noční čtvrteční 27. července zpráva o tom, že nigerijská armáda odvolala prezidenta Mohameda Bazouma Evropu i USA překvapila – když přišla krátce poté, co šéf EU pro zahraničí věci Josef Borel navštívil Nýmej, aby pochválil Bazumovi pro demokratické reformy. Vysoký představitel Borel byl minulý týden v Nigeru, s misí šlo všechno dobře, všechno šlo podle plánu, řekla jeho mluvčí s odkazem na tamní vojenskou výcvikovou misi EU. Na dotaz tisku v Bruselu zda se puče mohli zúčastnit vojáci vycvičení EU, mluvčí uvedla, že mise EU začala pracovat teprve v únoru a její výcvikové kurzy ještě nezačaly. Na otázku, zda byli do převratu zapojeni nějací zahraniční aktéři, dodala. V současné době vyhodnocujeme situaci, stále velmi proměnlivé. Evropská unie, Francie, Spojené království a USA puč odsoudili a vyzvali vojáky, aby z Bazuma osvobodili. Doporučujeme britským státním příslušníkům, aby zůstali uvnitř, uvedlo britské ministerstvo zahraničí v Bleskové bezpečnostní radě pro expaty. Americké ministerstvo zahraničí uvedlo, v tuto chvíli je město klidné, všem doporučujeme omezit zbytečné pohyby a vyhnout se všem cestám po Rí de Republik, což je centrální bulvár v Nímej. Pokud bude puč úspěšný, což tak zatím vypadá, bude to představovat velkou překážku pro západní země, které se snaží udržet politický a vojenský vliv v regionu. Francie nedávno přesunula své centrum operací do Nigeru poté, co Mali vykoplo mezinárodní jednotky bojující proti džihadistům v Sahelu. Strategické důsledky byly velmi vážné nejen pro Francii a Evropskou unii, ale také pro USA, které v Nigeru udržují bezpilotní základnu, řekl Alex Wiens, expert na Afriku z britského thinktangu Chatham House. Počisté ve svém prohlášení včera v noci uvedli, že všechny existující mezinárodní dohody budou respektovány, ale řekli externím partnerům, aby se ohledně převratu drželi odstupu. Nigerijský šok přichází uprostřed geopolitických přetahovaných mezi Západem a Ruskem v Africe. Niger sousedí s Mali a Libií, kde má největší počet bojovníků ruská vojenská skupina Wagner. Hraničí také s Burkinou Faso, kde se Wagner snaží vybudovat přítomnost. Převrat se shodoval se začátkem samitu ruského prezidenta Vladimíra Putina se 17 africkými vůdci v Petrohradu téhož dne. Borelova mluvčí ve čtvrtek poznamenala, že do Ruska přijelo mnohem méně vůdců než během posledního Putinova samitu o Africe v Soči v roce 2019. Řekla také, že EU může Africe nabídnout víc než Rusko, pokud jde o pomoc a investice. Ale pokud tomu tak bylo, Petrohrad se zdál být lepším místem než Brusel, kde by se tento týden mohly zpřádat intriky o budoucnosti Nigeru. Kde se vzal, tu se vzal, objevil se na samitu Rusko-Afrika i šéf Wagnerovy skupiny Evgenij Prigožin, který podle médií nadšeně přivítal puč jako dovršení procesu dekolonizace a nabídl pomoc svých jednotek nové moci. Věc je ovšem delikátní. Rusko oficiálně chce plně spolupracovat s Africkou unií, která puč odsoudila, a bylo by proto nevhodné je nahlas podporovat. Na druhé straně Wagnerova skupina v Africe pro země Sahelu představuje významný prst ruského vlivu v boji proti islamistům a bortí verbální i faktické snahy EU porazit Rusko. Dnes již Borel, který si svého triumfálního úspěchu návštěvy Nigeru neužil ani jeden den, oznámil ukončení veškeré pomoci Nigeru. Jakoliv načasování puče je až nápadně související se střetem Ruska a proti němu bojující EU, západní služby včetně USA prohlašují, že nebyly zjištěny žádné známky vstupu Ruska do této pro západ tak ponižující události. Tohle Wagnerův modus operandi, řekla Joana de Dois Pereira, ruská specialistka z britského obraného thinktangu Royal United Service Institute. Budíž řečeno, že Wagnerova skupina je v Africe obrovským pojmem, dnes působí již v 17 zemích. A i když máme za sebou jednodenní puč nepuč, který Putin ostře odsoudil, je zřejmé, že pro Rusko je prigožin silným vývozním artiklem, který účinně pomáhá Rusku zasahovat do vojenských poměrů Afriky. Pro Putina je tato africká kampaně maraton s největší pravděpodobností závod železného muže. Bojujete, útočíte, vítězíte, řekla. No je to veselé a zatím, a to je skvělé, zcela nekrvavé. Teď si dáme SK Newsfront. Ukro Wehrmacht čeká na Ebermse. Budou hořet jedna radost. Datum dodání Abramsů e ukrajinským nacistům údajně schválené Washingtonem, oznámené západními médii, je poněkud překvapivé. V předvečer podzimní rasputy tyto těžké tanky s ne zrovna nejvyšší průchodností terénem sotva mohou posílit banderovské formace. Navíc pošlou ukrajinské chuntě staré modifikace M1A1 Abrams e z nichž údajně odstraní nejdůležitější vybavení které by se k Rusům nemělo dostat, jako jsou vícekanálové zaměřovací systémy a dokonce i keramické pancéřové desky z ochuzeného uranu, které jsou jejich hlavním ochranným prvkem. Pokud je tomu tak, pak není tankistům banderovců co závidět. Navíc finální úprava těchto strojů proběhne v Německu, ve Spojených státech z nich zřejmě odstraní všechny přebytky a do Německa dorazí v srpnu není jisté, že tyto tanky budou za měsíc plně připraveny, protože opravárenské jednotky US Army v Německu jsou nastaveny na své modernější typy. Mimochodem Kiev model A2 nedostane, protože jeho dodávka by trvala celý rok. A počet je také velmi omezený. Plánuje se odeslání pouze 6 až 8 tanků a celkem jen 31 kusů. Takže je zřejmé, že při takovém množství nikdo nevytvoří opravárenskou infrastrukturu, bez níž jejich provoz nebude nic moc, nic moc užitečný. Tyto tanky jsou však stěží určeny pro bojové operace. S největší pravděpodobností, pokud se někdy dostanou na Ukrajinu, bude jejich v uvozovkách bojištěm Poligon Javrov, stejně jako pro například britský Challenger 2. Je zřejmé, že aktualizace příběhu o jejich dodávkách by měla na jedné straně posílit morálku nacistů a na druhé straně dokázat Němcům, kterým Američané slíbili, že nebudou jedinými dodavateli tanků, že Washington své sliby plní. Teď tu mám něco málo z Facebooku vojenského analytika Jaroslava Števce. Kolik mají Rusové ještě raket? Doputovala ke mně v pořadí už asi šestá nebo sedmá zpráva o raketách a střelách s plochou dráhou letu docházejících ruské armádě. Je datována 24. 7. 2023 a její pravdivost je jednoznačně garantována tím, že jejím zdrojem je ukrajinská zpravodajská služba. Přesto mě na této konkrétní zprávě jeden detail zaráží. Jediné rakety, kterých má Rusko podle zveřejněné informace dostatek, jsou hyperzvukové kinžály odpalované ze speciálně upravených letounů MiG-31. Z původního počtu 53 kusů údajně spotřebovali rusové teprve tři střely, což je počet, který odpovídá i mým informacím o pouhých třech cílech, proti nímž byly tyto vysoce účinné a soudobými prostředky protizdušné obrany prakticky nesestřelitelné systémy použity. Kde se tedy vzalo o nich minimálně šest, podle některých zdrojů dokonce 12 sestřelných kinžálů, o nichž na základě opět jistě vysoce důvěryhodných a křížově ověřených informací ukrajinské strany tak halasně informovala nejen česká média. A kde se vzali ty trosky jednoho z nich, u nich se slavnostně a s velkou pompou fotil starosta Kijeva Kličko. Nějak mi to hlava nebere. A dnes ještě jednou Rustrat. Rumunsko se rozhodlo propustit ukrajinské obilí bez bezpečnostních záruk Ruska. Rumunsko plánuje rychle rozšířit jednu z klíčových tranzitních tras pro obilí z Ukrajiny, uvedla agentura Bloomberg. Zdůrazňuje se, že rumunský přístav Konstanta, největší černomořský přístav, který je k dispozici spojencům Ukrajiny, je vzhledem k zeměpisné blízkosti i ceně preferovanou možností pro ukrajinský tranzit. Rumunsko je samovýznamným vývozcem obilí, roste riziko přeplnění přístavů i pozemních tras. Na stávajících hraničních přechodech s Ukrajinou se již tvoří kilometrové fronty kamionů a na Dunaji stojí desítky lodí. To vyvolal nespokojenost místních zemědělců, která přiměla Rumunsko a čtyři další východoevropské země – Polsko, Maďarsko, Bulharsko a Slovensko – zakázat přímý dovoz ukrajinského obilí. V současné době platí embargo na čtyři druhy obilí a olejnic Ukrajiny – pšenici, kukuřici, řepku a slunečnicová semena. Rumunsko nicméně zvýšilo kapacitu přístavu Konstanta, modernizovalo a znovu otevřelo železniční spojení s Ukrajinou a pracuje na náboru potřebných lodivodů, kteří by řídili lodě přes kanál Sulina do ukrajinských přístavů na řece. Podle rumunského ministerstva dopravy byl v květnu v přístavu Sulina zaznamenán rekordní provoz, když hranici překročilo více než 470 lodí. Dále na jihu trasy je Bulharsko rovněž připraveno výrazně zvýšit tranzit ukrajinského obilí přes svou železniční síť za předpokladu, že řecké přístavy budou schopny obilí zpracovávat. Uvedl to bulharský premiér Nikolaj Denkov po jednání se svým řeckým protěžkem Kyriakosem Micotakisem. Podle něj Bulharsko dosud umožňovalo tranzit ukrajinského obilí především přes svůj přístav Varna zatímco možnost vývozu přes řecké přístavy zatím nebyla realizována. Již příští měsíc se počet lodí na rumunském říčním kanálu začne postupně zvyšovat ze současných 40 na 60, a to zaměstnáním vysloužilých civilních profesionálů a co víc charakteristicky vysloužilých vojenských námořníků. Tím se podle Rumunska zvýší propustnost o 50 Myšlenka rozšíření ukrajinského tranzitu na úkol řeckých přístavů je zajímavá, i když bude vyžadovat určitá logistická opatření. Nejdůležitější je, že Západ hodlá pokračovat ve vývozu ukrajinského obilí. Má tento záměr nějaké slabiny? Ano, má. Obilí lze přepravovat pouze přes Oděskou oblast, kde má strategický význam most přes zátoku – který ku podivu nebyl za rok a půl trvání speciální vojenské operace zničen, i když úkol zničit ho nevypadá nemožně, protože ukrajinské ozbrojené síly dokázaly Krymský most poškodit dvakrát za kalendářní rok. Ukrajinské přístavy na Dunaji jsou potřebné pro překládku obilí. Pokud na jeho západě Ukrajiny nebudou přístavy a mosty, překládka obilí nebude možná. Logickou otázkou je, zda má Rusko za úkol ochromit vývoz obilí z Afriky. Takové opatření by bylo užitečné z vojensko-ekonomického hlediska. Obilí je jednou z jediných vývozních položek Ukrajiny a jeho vývoz ulehčuje finanční situaci Kijeva a snižuje náklady západu. Jsou zde samozřejmě určité reputační náklady, ale jen do té doby. Než se člověk zamyslí nad tím, že po Dunaji je možné přepravovat náklad oběma směry. Na rozdíl od Černého moře nemůžeme kontrolovat obsah bárek na Dunaji. A geografické podmínky umožňují přepravu nákladu na Ukrajinu, například zbraní a munice, i z Nizozemska nebo z Řecka, kde ještě nedávno probíhaly protesty proti využívání řeckých přístavů k vykládání lodí se zbraněmi to pro Ukrajinu. A teď jen krátce z portálu Rumble, tak jak to zpracovala necenzurovaná pravda. Titulek Šváb nastínuje budoucnost, ve které již nebudou žádné volby. Mnohé z toho, co globalisté nastínili již před lety, se pomalu, ale jistě plní. Doba covidová byla do značné míry testem, který potvrdil, že ovladatelnost mast je dostatečná a lze tedy pokračovat v krocích, které povedou přímou cestou do digitální diktatury pod jednou světovou vládou. A v takovém světě už nebude potřeba si hrát na ve skutečnosti neexistující demokraci. Klaus Schwab hovořil se spoluzakladatelem společnosti Google Sergeem Breenem na Světovém ekonomickém fóru v roce 2017. Obrázky z této konverzace v současné době kolují po internetu. Šváb učinil během zasedání několik pozoruhodných prohlášení. Digitální technologie jsou především o analytických dovednostech. Nyní se pohybujeme směrem k prediktivní schopnosti, řekl Breen. Další krok by podle Švába mohl být normativní, to znamená, že už nemusíte pořádat volby, protože už víte, jak to dopadne. Dovedete si představit takový svět? zeptal se. Také se Brýna zeptal, jestli si dokáže představit budoucnost, kde každý bude mít mozkový čip. Digitální nástroje Big Data se vyvíjejí rychlým tempem, řekl zakladatel Světového ekonomického fóra. Dokážete si představit, že za deset let tu budeme sedět s mozkovým implantátem a budeme mít možnost měřit vaše mozkové vlny, a já vám okamžitě řeknu, jak lidé reagují nebo cítí, jak lidé reagují na vaši reakci. Je to myslitelné? To je myslitelné, odpověděl Brín, který pak nastínil transhumanistickou budoucnost, v níž je vědomí přenášeno na stroje. Už jen přidám, že k tomuto textu je připojeno video. Ve zbylých 22 minutách pojďme domů. Je tu pokec 24. Půl milionu mrtvých dětí. Stálo to za to, řekla. Hlavní bulvár nové pražské rezidenční a komerční čtvrti Smíchov City, která má vyrůst na pozemcích bývalého nákladového nádraží, ponese pojmenování po americké političce českého původu Madeleine Orbajtové. Jméno političky, která podle developera Luďka Sekiry patří mezi ženy, které se zasloužily o svobodu, demokracii a boj proti totalitě, podle serveru Blesk v tomto týdnu definitivně schválili měští radní. Ne všichni praští obyvatelé však s pojmenováním hlavní třídy po Albrightové souhlasí. Připomenuta byla jejich slova týkající se zabitých dětí při invazi do Iráku. Pojmenování hlavního bulváru po Madeleine Albrightové podle informací serveru Lidovky .cz, bylo upřednostněno před možností, že by třída nesla jméno po zpěváku Karlu Gotovi, jehož jméno původně prosazovala Praha 5 pro název ulice v Nové čtvrti už po jeho úmrtí v roce 2019. V projektu chceme připomenout významné ženy, které spojuje celoživotní úsilí o svobodu, demokracii a boj proti totalitě. V celém svém kontextu půjde především o poctu hrdiným postojům a osudům 20. století. Uvedl pro lidovky v loňském roce Luděk Sekira, zakladatel Sekira Group, která novou čtvrt buduje. Záměr uvítala i tehdejší starostka Prahy 5, nynější poslankyně Renáta Zajíčková z ODS. Mám radost z toho, že celý projekt, který svou rozlohou bude v podstatě novou městskou čtvrtí, ponese vznešenou myšlenku a připomene jak Madeleine Albertovou, tak další statečné ženy a muže našich nedávných dějin, z nich většina měla blízký vztah právě ke smíchou, prohlásila. Kromě bulváru pojmenovaného podle americké političky českého původu bylo dle severu blesk rozhodnuto, že i další místa ponesou jména významných žen. Ve čtvrti se tak má nacházet ulice se jménem mecenášky a sběratelky umění Medy Mládkové, dizidentky Růženy Vackové, socioložky a chartistky Jiřiny Šiklové a jedna z ulic bude pojmenována i po jedné z nejvýznamnějších českých umělkyň malířce Toajen. Jeden z parků pak ponese název se jménem filozofky Hanach Arentové a druhý bude nést jméno Alice a Anny Masarykových, dcery a vnučky prvního československého prezidenta. S tím, že by hlavní bulvár čtvrtí, která má být zkompletována v roce 2032, měl nést jméno po Madeleine Olberitové, nesouhlasil právník Pavel Házenkov. Nechci mít v Praze ulici či cokoliv jiného pojmenovaného po Madeleine Olberitové. Stydím se za ni. Odmítl, aby se cokoliv přejmenovávalo po česko-americké političce. Jako důvod Házenkov uvádí slova zesnulé političky která hájela americkou invazi do Iráku i přes oběti, které měla. Slyšeli jsme, že zemřelo půl milionu iráckých dětí. To je víc dětí, než kolik jich zemřelo v Hirošimě, řekl směrem k Albrightové korespondent Leslie Stahl v roce 1996 s dotazem, jestli to s přihlédnutím k těmto obětem stálo za to. Albrightová sice odvětila, že je to velice těžká volba, ale pak dodala. Ale myslíme si, že ta cena za to stojí. No a nyní si dáme komentář Štěpána Chába. Kdo zapálil Řecko? Tak řecký ostrov Rodos prý zapálili žháři, píše se v britském bulvárním plátku Daily Star s odvoláním na vyjádření řecké policie. Stejně tak prý žháři řádí i v italské Kalábrii, tam prý jen loni zachytili za pomoci dronů 22 žhářů. O tom zase informují novinky. Kalábrie není drobek. Když si představíme, že v celé oblasti drony zachytili 22 žhářů, je to napováženou. Kolik jich pak drony nezachytili? A není podivné, že Itálie i s Řeckem ještě nezhořely úplně. A pak jsou tu teorie o tom, kdo za žhářstvím stojí. A zda je to organizované. Diskuze o tom, kdo za žhářstvím stojí, je, jak už to bývá u nás, zaměřená na to, kdo koho jak nemá rád a kde vidí co největší ohrožení. I jako první jsem zaznamenal teorii, že za požáry stojí diverzní akce Ruské federace. Prý, když Rusku nevyšla mrazivá zima, při které by Evropa začala na kolenou prosit o plyn, nakrklo se a začalo grilovat naše turistické destinace za pomoci osamělých vlků žhářů. Když bude hořet Evropa, přestaneme se zajímat o Ukrajinu, kde si lidská civilizace užívá další z celé řady všestraného selhání. Podivná teorie, ale nic proti ní. Ti, kteří nenávidí Rusko, mají o důvod víc. A to jim jistě dělá tuze dobře. I to, že Řecku na pomoc nemůže přiletět největší hasičské letadlo světa, které patří Rusku. To do Řecka létalo v létě prakticky každoročně, letos nemůže, jelikož by to byla děsivá a neodpustitelná sabotáž myšlenky, že Rusko je říší zla. Další teorií jsou islámističtí osamělí vlci, ale tam se vracíme do trochu blízkovýchodních divočejších časů roku 2019, kdy vedení islámského státu vyzývalo své stoupence v Evropě i USA, aby zakládali požáry. Příroda je pro nás, jak pravili z ISIS, slabé místo a zároveň místo bolestivé. Dá se do ní zatnout osten fanatismu. Psali o tom v Daily Mail. Dali k tomu i plakát s výzvou Isis, kde plameny olizovaly naši lásku k přírodě a jejich lásku k velkému Aláhovi. No proti gustě žádný fučík. Téma fanatismu udržíme i u třetí teorie, které se nedobrovolně ne ani přihlásili ochránci přírody podivné. No máme tu ochránce přírody a v uvozovkách ochránce přírody. Ti skuteční ochránci přírody reálně obnovují krajinu a bojují s byrokratickým aparátem za prosazení nutných opatření. V uvozovkách ochránci přírody pak sedávají přilepení k silnicím a vyhrocují veřejnou debatu takovým směrem, až si někteří vsteky uskřípali zuby až na dásně. A takový požár, obzvláště ve středu turistického ráje i sezóny, to bude parádní mediální krytí. Rodos je stejně jen místo, kam si Evropané jezdí užívat toho svého nadbytku. Tam, když splane plamen v spoury, média jistě přispěchají s těmi správnými odborníky, kteří budou tvrdit, hleďme globální oteplování, globální oteplování. Globální oteplování už pomalu začíná připomínat schrbenou osobu se sirkami v jedné a blbou náladou v druhé ruce. Z logiky věci byl by to parádní kousek, který by podpořil tezi silničních lepičů, že do několika málo let uhoříme. Vždyť v levicově progresivistickém magazínu Alarm psali, že na příští prázdniny si máme připravit asbestové obleky, protože budeme žít na vyprahlé a žhavé poušti. A co takhle tomu klimatu trochu pomoct se sirkami a potrouškou noci? Před loni bylo ohnivé posvícení v Austrálii Mediálně tamní požáry zněly jako troubení k poslednímu soudu. Ač to byl běžný australský požár, který se ozdravně prožene vyschou krajinou, tradičně vyprahlou krajinou, nikoli krajinou trpící klimatickým žalem. Jen s tím rozdílem, jak jsem se dočetl, že dříve byly požáry řízené, předloni už ne, protože právě ekologičtí milovníci lepidel prosadili do legislativy, že se v krajině nemá hospodařit, tedy řízeně vypalovat a vyklízet uschlé větve, které pak vytvořili v porostu australské krajiny nádherné podhoubí pro jeden velký táborák, doprovázený mediálním zepětím biblických rozměrů. Jak vidno, žijeme v podivné době. Každý si jako příčinu požáru a rozhodně ne pouze požáru, může vybrat svou pravdu. Už zase. Nenávidíte Rusy? Byli to Rusové. Nejsou vám pochutit turbani? I ti to mohli být. A co teprve přehřáté Gréty? No je, je, i ty to mohli být. Jen mediálně z toho máme zase jednoznačně klimatickou změnu. Žháři, nežáři. Pamatujete si před 14 dny ta vedra? To klimatická změna klepala nesměle na okno. To dřív, když zelená ideologie ještě v Bruselu nedílovala a ekoterroristé se teprve nesměle přivazovali ke stromům prolezlým kůrovcem, to se klimatické změně ještě říkalo léto. S jakým nadšením jsme vítali, když potentáti od Čech v předpovědi počasí zvěstovali týden pekelného vedra. To jsme my hloupě ještě netušili, že je to klimatická změna a těšili se na koupaliště. No a u ekologie a klimatohysterčení ještě zůstaneme. Někde na seznam žumpěji jsem si přečetl, že zhroucení oceánských proudů je blíž, než jsme si mysleli. To zhroucení je podle nové studie mnohem blíže, než se očekávalo. Jde ale o systém, který zásadně ovlivňuje globální počasí. Odhadem vědců by ke katastrofě mohlo dojít během desetiletí nebo dvou. Nová studie zveřejněná v úterý v časopise Nature Communication zjistila, že atlantická meridionální cirkulace by se mohla zhroutit kolem poloviny století, nicméně podle nejčernějšího scénáře by k tomu mohlo dojít dokonce už v roce 2025. Dotklo by se to každého člověka na planetě. Jde o velký a důležitý problém, říká Peter de Menuka, prezident oceanografické instituce Woods Hall. Bu, bu, bu. Ovšem, když to vyskoumali američani, tak to bude směroplatný. A protože jsou amerikáni pečliví, tak určitě šli ve svém zkoumání do hloubky, Přičem zjistili, respektive potvrdili, že lidé jsou nepoučitelní. Před deseti tisíci lety si klidně jezdili auty bez katalizátorů, žrali moc hovězího, při jízdě přes hradiště a tábořiště výrazně překračovali 30-kilometrovou rychlost, takže se tam nedalo dýchat, a navíc ohrožovali stabilitu TP a místo tepelných čerpadel, větrných elektráren a fotovoltaik si klidně topili dřevem na otevřeném ohni a ti movitější čoudili neekologicky pracujícími krby a kamny, nepsi klidně do nich mohli bez náznaku zpětné vazby přikládat uhlí, které nalezly v místech, kde je matka příroda neprozřetelně vyvrhla na povrch zemský zkrátka a dobře devastovali přírodu a vůbec si neuvědomovali, že brontosauři a později bizoni příšerně prděli, což mělo za svědomí neustálé tání ledovců. Z historie víme, co to udělalo s oceánskými proudy. Lidé jsou prostě nepoučitelní a už to dělají zase. Ještě, že máme klimatické aktivisty, kteří se při tomhle zkoumání nepochybně přilepili k počítačům, takže jen a pouze a jedině oni planetu zachrání, jinak bychom se důchodu nedožili. Já osobně si ovšem myslím, že nejpravděpodobnější důvod, proč se nedočkáme důchodu, bude důchodová reforma. No a nakonec jsem si nechal i nadhled live. Vláda se o nás pečlivě stará. Vládní vražedný úsporný balíček, spojený s ožebračováním českého národa a s podporou bohatnoucího ukrajinského diktátora a jemu blízkých spolupracovníků, má další pokračování. Zatímco Zelenského ministr koupil za 7 milionů eur své dceři vilu na Azurovém pobřeží ve Francii, a sám ukrajinský a všude o peníze a vojenský materiál že žebrající prezident Zelenský také nestrádá. My, skládající se na jeho režim a blahobyt, dostáváme jednu ránu za druhou. Státní kasa je vymetená a rozpočet je dotován půjčkami, jejíž úroky a splátky budou dusit ještě děti našich dětí. Fialová vláda není schopna udržet míru zadlužení nastavenou Andrem Babišem v době covidové ani při čerpání nových půjček. Schodek už nabral obludné rozměry a ani dalších jedářských 120 miliard korun od bankéřů ho kosmeticky nestíhá snížit. Absolutní diletanství vládních úředníků a jimi držená pomatená ideologická linie nás stojí budoucnost. Hledání peněz už dosáhlo extrému a tvrzení, že minulé vlády ignorovaly potřebu změn v mnoha oblastech je jen zkazováním viny na své předchůdce. Ne, že by se od roku 1989 neděli obrovské prasárny, je neskutečné a nevyčíslitelné, kolik se toho rozkradlo, přičemž kauzovo zhasnutí, při němž se přesměroval státní majetek do soukromých rukou zástupců mnoha národů a stran, bylo mnohem delší, než bylo únosné. Ale současná vláda, nemající už téměř co prodat, jde přímo po nás. Doba rozplynutí zbytků po komunistech skončila topolánkovým nástupem k moci a kalouskovými církevními restitucemi. Právě Topolánek odstartoval neuvěřitelné eurounijní řiťolezectví a hoblování českého národa. Za něj se změnily toky plynu a energií. Jeho proslulé výlety do Toskánska a snaha vyrovnat se evropským politickým elitám nás dosud straší. V zemi už nezůstalo nic, co by mělo hodnotu. Dokonce i um českých zlatých ručiček zanikl likvidací učňovského školství. Přišla nová mladá generace, která nic neumí, nic nerespektuje a považuje se za natolik inteligentní a progresivní, že jí ta starší překáží. Množství nesmyslných středních a vysokých škol není obrazem vzdělanosti národa, ale spíše jeho naivnosti. Zní to smutně, ale bohatství vzniká z práce a nikoli z filozofování či šaškování na divadelních prknech. Máme více umělců než řemeslníků a mistrů v různých oborech. Je mnohonásobně více vysokoškoláků než skutečně inteligentních lidí z toužících poznalostech. Jejich prioritou jsou zohýbané ideologie typu záchrany planety, překrouceného pohledu na svobodu a demokracii a ignorace přírodních, fyzikálních a ekonomických zákonů. Bohužel už se tato mladá generace dostala do politiky a vytváří totální poušť či paseku, vyspekarová Adamová, Richterová a celé piráctvo, ale i ODS či Jurečka s výborným odlidovců a ani stan vedený relativně mladým Rakušanem nezaostávají. Vše vedeno učitelem češtiny a dějepisu Fialou, pišnícím se přednášením na politologické fakultě, kde jinde než v Brně. Už to je varováním. Abychom nevynechali starší zástupce ve vládě, Stan Jura není mládežník, ale zase je to pouhý elektrikář na ministerstvu financí. To hovoří za vše. Posledním počinem vlády při hledání peněz pro Zelenského je schválení opětovného navýšení spotřební daně u nafty, což přináší další zdražení všeho, co se musí přepravovat. Platby za dopravu se dotknou obchodu s čímkoliv, stavebnictví, soukromých financí, prostě kompletní ekonomiky. Jen pro zajímavost. Německo razantně navyšuje mítné a nákladní auta starší než čtyři roky budou zatížena dalšími poplatky. Evropská unie a státy v ní se úplně zbláznili. My však vedeme. Němci se diví cenám, které tu jsme schopni platit za energie a plyn. Češi mlčí. Nevspírají se, pouze hledají zdroje, ze kterých by vše poslušně platili a sociální vláda je drtí dále a opět sáhla k nejjednodušší formě zlodějny a po navýšení odvodu daní firmám opět odloupla pro sebe kousek z ceny pohoných hmot. No a poté tu máme ještě důchodovou reformu. Senioři současným mladým doslova překáží, přestože právě jejich práce živila tuto republiku. Až vím, že poslední generace řemeslníků, stavitelů a strojařů, tedy produktivních Čechů, nezbude to vůbec nic. Pár Ukrajinců, kteří se tu něco naučili a stali se součástí pracující třídy, nás nezachrání. To proto, že nad sebou mají několik pater složených z příživníků, mafiánů a lumpů. Ti navíc neplatí většinou daně, mohou totiž po zbohatnutí klidně zmizet beztrestně zpět na Ukrajinu. Stavebnictví či úklidové firmy jsou toho důkazem. Na důchody nezbývá už nyní, natož až je budou vytvářet všichni ti kancelářští ideologové. Celá důchodová reforma a odsuny odchodů do důchodu jsou jen zastíráním faktu, že vláda potřebuje, aby lidé zvyklí pracovat, makali co nejdéle. Fiala zaráží vědomně poslední hřebíky do rakve české státnosti a ekonomiky. Přiznejme si, že jsme na pomyslném evropském dnu, na které jsme spadli s celkem solidní výchozí pozice z roku 1989. Trvalo to 34 let, což je doba nepříliš dlouhá. Po komunistech zůstala hořká pachuť, po jejich nástupcích se přidala zvyšující se bída a následovat může hlad. Místo, abychom řekli dost, polovina národa mává ukrajinskými vlaječkami a tleská fialovi. Jsme opravdu až tak tupý národ? Asi ano. Monitor pomalu končí. Tak se s vámi ještě podělím o citaci z knihy Roje Little Suna, Revoluce jednoho srdce o přírodě, o závislosti, o změně, o zákonech. Jen se pozorně podívejme na všechny ideologie vytvořené velkými národy i celé civilizace zničily sami sebe, protože zákon, konstanta, kterou se řídili, nebyla priorizovaná podle zákona stvořitele. Teď máme opět civilizaci pletoucí dohromady legislativu, různé smlouvy a tajné akce, které zákon stvořitele naprosto přehlížejí. Vyřadili člověka z cyklu života, protože mu zakázali žít na Zemi svobodně, tak aby bylo zachováno naše nezávislé úzké sepětí s přírodou, která respektuje zákon stvořitele. Dnešní globální oteplování a veškeré znečištění lze vyřešit jedině, když začneme od základů, od samých kořenů. Nemusíme dlouze a nákladně bádat, abychom přišli na to, že životem podle zákona stvořitele změnou veškeré znečištění přirozeně zmizí. To je právě dilema moderního vědeckého systému, že používá deduktivní postoj spolu s principy chemie a reakce. Nyní musíme dosáhnout vyšší úrovně rozlišování a uznat, že alchymie nebo změna je ona konstanta a odpověď. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.